Ahoj Mio, ahoj Samé, ahoj Amélie, Jáchyme a úplně všechny děti i neděti. Jste tam? Já jsem tady. Mio, jste tam? Mio! Jsme tady, dědo! A je tam i Sam? Jo, je tady. A co dělá? Stydí se. Tak už ti, dědo. Tak dobře. Školák Kája Mařík, pokračování 7. Mariánka Šafářovic. Nelhal Kája, když odpověděl panu řídícímu, proč po společném pozdravu s Pánem Bohem před školou vždycky utíká. Prosím, mám moc práce. Než doma všechno opatřím, trvá chvíli a potom už čeká pánovic Zdenička. Ona je sice jen holka, ale moc stonala. Měla k smrti. No víte, pane řidici, říká naše maminka, jako zhráze do rybníka. Musí hodně chodit venku a běhat, aby byla při chuti. Já jsem vždycky při chuti. Říká maminka, že jsem jako bumbrlíček. Znáte tu pohádku, pane řidici? Tak, vám byl jednou tatínek a maminka. Počkej, přerušil ho pan řidící, to nám povíš až ve škole. Tak ty máš moc práce? Moc, pane řidící, já musím pořád fungovat. Pan řidící nemohl potlačit smích. Jak to, Kájo? No, přece pan Štulc. Já se budu učit panem Štulcem. Ten může jíst celý den rozinky. Jedzte už někdy rozinky, pane řidici, takové jsou zcvrklé, ale tuze dobré. Tak pan Štulc má za sklem takovou papírovou hlavu, ta se hýbá ze strany na stranu a pan Štulc tomu říká, počkejte, já si ho nevzpomenu, je to, jak tu jednou byli vojáci na noc, jak se to říkalo. Jo, už vím, regiment. A pan Štulc jednou povídal, funguje ta regiment za oknem? Myslíš snad reklama, Kájo? Jo, tak nějak to bylo. Ale od té doby vím, že co se musí pořád pohybovat, funguje. Tak já také musím pořád fungovat, ale už musím jít. Opatruj, pán Bůh, a zase brzy přijďte. Moc jsem se zdržel, musím to vzít trapem. V údolích hýbalo se trochu jarem. Hluboké vzdechy zimy skoro už nemohoucí rvaly se s vítěznými jarními větry. Ještě z nich sice čišel chlad, ale přece jen zdáli se vonět po fialkách. Každý strom i keř, který Kája cestou potkával, nabíhal k novému životu. Do Káji vjela otcova krev. Čekal příchod špačků, lehké jarní tříšti na potoce říkal s Bohem. Vdechoval vůni jistě už, ale kdesi daleko ještě rozkvetlých fialek. Ve škole přeskakovaly mu myšlenky. Jak jen to jaro letos přijde v lese u nich bez něho? Přišel domů se smutkem v očích. Je to jisté, jaro už přijde. Vždyť i pan farář vykládal dnes o bouři. A ty přece v zimě nejsou. A co vykládal pan farář? Ptala se maminka. No, na lodičce bylo moc lidí. A uprostřed mezi nimi seděl Kristus Pán. Pustili se na moře a začalo pršet. Lilo se jako z konve a blesky lítaly po obloze jako veverky ze stromu na strom. Kroutili se jako hadi a byly žluté jako měsíčky a zase modravé jako fialky. Hrom byl a rachotil, jako když fichtlovic koně uhánějí přes štěrkovanou silnici. Víte, maminko, jak mne tenkrát pan fichtlovic vezl? To byla krása. Já si sedl nejdřív na sedátko, ale pan táta švihl nad koni a já bych byl vypadl. Tak jsem sedl do slámy pod sedátko a pan táta na mne křikl, daj pozor, ať si nepřekousneš jazyk. A už to šlo hup nahoru, hup dolů. Kdybych se nechtěl učit panem Štulcem, tak bych se učil panem Fichtlem, abych mohl malým klukům dělat radost a vozit je. Tak vám to hřmělo a bouchalo a ti učedníci na té lodičce se báli, že se utopí. Křičeli,
A Kristus Pán, když byl největší rámus, vstál ruku a hned přestalo pršet. Kájo, ozval se v tom hlas Hajného. Rychle se obleč a běž s tímhle lístkem do městečka do lékárny. Šafářka Pánovic se zle roztonala. Utíkej, co můžeš. Pan doktor musel kočárem jet dále. Pro léky doběhni. Stav se u tety Dvořákové, víš, vedle školy, a řekni, aby běžela hned s tebou. Nebyla ráno doma, teď už bude. A vyřídí, aby všeho nechala a utíkala, že šafář není doma a šafářka ji potřebuje. Víš, kde je to? Kája už byl na poskoku ze dveří. Jakž bych nevěděl, to je ta teta, co mne k vám přinesla z Dubčí. Kabát, Kájo, kabát a čepici, volala za ním ustrašeně maminka. Ale kde pak, už byl Kájovi konec. Pot stékal mu po čele a on si pamatoval, teta šafářka, co mu vždycky při pečení chleba upekla točenici kmínem a solí posypanou jako talíř velkou stůně. Musí přinést něco z lékárny, obálku s penězi a psaním pevně v ruce drží a teta Dvořákovic má utíkat s ním. Jak do města doběhl, do lékárny vrazil, všechny ty, kteří kolem pultu stáli, odstrčil a vyhrkl. Moc pospíchám, teta Šafářovic stůně. Dali mu, co napsáno, zbytek peněz do obálky vložili a řekli, jen aby ses ty neroztonal, venku je sichravo a ty jsi celý propocený. Kája už uháněl za roh školy. Teta, volal, máte honem jít k Pánovům, teta šafářka stůně, ale honem. Teta otevřela a řekla, jen pojď dál, musím se připravit. Kája si nesedl a stál jak na žhavém uhlí. Teta, vezmem to trapem. Teta si ho změřila a řekla zvolna, trapem můžeš ty, ale já už ne, jen počkej. Jak vyšli popohánělí Kája. Z čerstva, teta, z čerstva. Teta šla, co mohla. Černavě rozkládal se pozdní večer do lesů. Měsíc značil bíle cestu. Honem, teta, honem, pobízel Kája. Když jí postranními cestičkami nejkratší cestou do lesovny přivedl, div neklesla schvácena během. Kája už zase uháněl domů, už viděl světýlko v hájovně. Přesto, že košilka se mu na těle potem lepila, otřásl se chladem. Schvátil se a sotva domů došel, roztřásl se zimnicí, kterou za chvíli prudká horečka vystřídala. A tak, když do hájovny Maříkových bledě zakoukalo se ještě zimomřivé sluníčko, otevřel Kája oči doširoka a řekl tiše. Maminko, dnes nefunguju. Mám nohy jako ze železa. Za nic se na ně nepostavím. A padl znova do horečky. 2 dny to trvalo a lékař nad jeho postýlkou se usmál. Už je z toho venku. Jiný na jeho místě by umřel, ale za 2 dny bude Kája chlapík. Přišla sama vzácná paní, roztodivné cukroví přinesla pomeranče a hračky. Kája blaženě bral jednu věc po druhé do ruky a v duchu si říkal, nic už mi není, pane Bože. A to už řekl nahlas. Kéž bych zase stonal, abych zase tolik věcí dostal. Ale maminka ho zakřikla, aby nehřešil a on si už jen povídal. Tak ne, maminko, ale hlejte, pomeranče, čikuláda a tolik věcí. A teta šafářka je už zdráva? Už je, Kájo. A teta Dvořákovic jim přinesla malou holčičku. To z Dubčí, víte, maminko? No jo. Proto ona pořád u Dubčí říkala, už nemůžu, už nemůžu. Ale to ona jí tam vybírala. Už bude chodit do školy? To ještě ne, Kájo. Ještě ani neumí mluvit. A to je škoda. Byli bychom chodili spolu. Špačkové už se hlásili. Kája dával pozor, kam je nutno dát nové budky. Tatínek už prohlíží pobořená blaštovčí nízda u chléva.
Nic platno, jaro je tady. A ve škole pořád nic. Ne, aby řekli, kluci, jaro už visí nad babou, můžete už zůstat doma. Kája byl pevně rozhodnut, že ohlásí panu řídícímu, že teď už nemůže chodit do školy. Teď, ať chodí jen holky. Thank you.